Vyš to za mým. Už jsem to udělala. To sněguje. Sněguje, ale nebezpečí nástaň. To finále. Neboj, tady na busku. Tady na busku nikdo. Tak zpomalit. To samozřejmě můžu, ale to něco jede. Já taky zpomalím. Já ti nepotřebuji. To nejdeš na rodiče. No to bych ani neřekl, podívej. Páni vyhlásení. Ano. Já jsem skončil. Super, to bylo perfektní.